Minulý týden se sešla na obecním úřadě v Rapotině valná hromada svazků údolí Desné, na které se mimo jiné probíral vývoj vyhlášení aktivních a pasivních záplavových zón. Na průběh změn v jednání k tomuto tématu jsme se zeptali předsedy svazku údolí Desné pana Vladimíra Mikulce. Momentálně pracovníci krajského úřadu Olomouc připravují obecně závaznou vyhlášku, kterou by měly být vyhlášeny aktivní a pasivní záplavové zóny. Ke konci měsíce října jsme měli jednání na obci v zasedačce obecního úřadu v Loučné, kde v podstatě to probíhalo formou správního řízení, kde jsme připomínkovali ten připravovaný materiál. Výsledkem, výstupem toho jednání bylo, že všechny obce, které jsou účastní tady v této problematice, napsali zásadní protestní dopisy, že nesouhlasí, aby aktivní a pasivní zóny byly vyhlášeny v té podobě, jak nám byly předloženy. Zapojen do tohoto jednání je i pozemkový úřad, kterým pomáhá s věcmi majetkoprávními. Je schopen a může se jen prostředky na to, aby provedl majetkoprávní pomoc při řešení poldru pod Vernířovicemi a nad Sobotínem, který by byl jako jedno z prvních opatření, protipovodních opatření, které by mohlo napomoci tomu, že by nedocházelo záplavám. A mohlo by napomoci tomu, aby nebyly vyhlášeny aktivní záplavové zóny v takovém rozsahu, jakém byly původně navrženy. Také nás zajímalo, jak pokročily přípravné práce na protipovodňových opatřeních. Dne 5.11. jsem navštívil nového generálního ředitele povodí Moravy v Brně, inženýra Libora Dostála, se kterým jsem probral problematiku budoucích protipovodňových aktivních opatření v údolí Desné. Seznámil jsem ho se studií, která byla zpracována, a s koncepcí, kterou vytváříme na zahájení přípravných prací na konkrétní vodohospodářská díla. Pan generální ředitel přislíbil, že si získá veškeré podrobné informace, které na povodí má, a že připraví schůzku už na profesionální úrovni s pracovníky, kteří v podstatě v této věci mají co dočinění.